Já mám ale neprůstřelnost s vestu, tak máš hod smůlu. Ale neprůstřelnou hlavu nemá. Hihihi, vedle. Ups, já jsem na mužce. Ups, ups a ups. Tati, pomstili jsme tě. A nemuseli tě zabít. Hlavně, že jsme to přežili my. To je pravda, pane. Zas taková není. Když to myslíte, pane. A sakra, jdou sem další. Zabarikádujte to tady. Vy tři se radši schovejte. Budete v záloze. Skrýjte se, až sem dojdou. Vystřelíte na něco nejvíc kulek, to bude. My se budeme snažit to samé, až na to, že to do té doby, než nás zabijou. OK? Jasné, jasné a jasné. Musíte zničit tu sochu. Ano, pane. Slavilo se, slavilo. Konečně svatba. Johnny, bereš si zde přítomnou Jane? Ano. A Jane, bereš si zde přítomného Johnnyho za manžela? Jistě, že. Tak si můžete dát první portek.